mu naběžím a to zjistí. Vidíš? Za prvé škube. Musíme mu to dát pobrat. Toto jo, vidíš, jak to tahá. A slyšíš ty zvuky? Jo. A jak už jsem ti říkal, normálně nápřah, šup. A na ten nápřah, šup. Ještě. Ano, dívej se na plnou klamičku, to je ono, Maričku. Já. Super, teď se mu to podařilo uchvátit v tom vzduchu, viděl? Že to chytil, toto my potřebujeme, aby chytal na plnou klamičku. Ještě si dáme, my jsme začali naopak, jo? My jsme